Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár, vítej u Adam Vojnár podcast. Dneska mým hostem je Martin Diblíček. Martine, vítám tě tady. Adame, dobré odpoledne. My se tady potkáváme už po roce, ne teda přesně na tomhle samém místě, ale s Martinem jsme se potkali už v jejich kancelářích v Brně. Teďka jsme v Sokolnici, kde se dokončuje stavba 7 rodinných domků. A už tenkrát jsme se vlastně bavili o tom, jak jste zastřešovali celý tenhle ten projekt před tím rokem. Že jo? Co se vlastně za tu dobu změnilo? Zastřešovali z marketingového obchodního hlediska. Před chvilkou na této židli vlastně seděl Jakub Březina, což je tvůrce toho projektu. V podstatě změnilo se toho hrozně moc. Změnilo se toho tolik, že když začneme od toho, jak se vlastně ten projekt nebo samotný ten produkt prodává, když je ve výstavbě, je to diametrálně odlišné, než když potom můžete ty lidi vzít do toho vzorového domu. A my v něm dneska sedíme, tady je sedačka, tady samozřejmě je část nábytku, je to hotový krb, kuchyňská linka, je to zařízené. Obraceli se na vás už klienti před tím půl rokem nebo rokem a měli zájem tady o tenhle ten projekt? Ten zájem byl výrazný celou tu dobu. Samozřejmě, když se potom podíváme na tu část toho, jak ta poptávka dopadla, tak nás to samozřejmě zásadně jako zarazilo, protože těch poptávek bylo dost, ano. Těch prohlídek toho místa, ne těch domů, oni nestáli, ale v té době si budovali, tak ten člověk si nedovede dost dobře představit to, jak to bude vlastně v tom finále vypadat. Maximálně nějaké obrázky akorát na nějaké videa udělané nějakým grafickým studiem na webové stránce, nějaké fotky, jak by to mohlo vypadat, nebo spíš obrázky nakreslené, ale oni ty vizualizace totiž, ačkoliv jsou jako fotorealistické, tak nemají úplně tu vypovídající hodnotu toho budoucího stavu. Takže dneska ta poptávka je jí méně, uznávám, že je méně, ale více relevantní. Proč myslíš, že je méně? Z jakého důvodu? Je to, myslíš, koronakrizi způsobené, že toho je méně, nebo proč myslíš? Dva faktory určitě budou hrát roli. My jsme zvolili jinou obchodní strategii. My máme cenu konečnou, ten dům stojí přes 13 milionů korun, ve kterém dneska sedíme, a to samozřejmě znamená výrazné zúžení té cílové skupiny. Ano. Jo. Já bych dneska si dovolil tvrdit, že když jsem dělal sondu vlastně nebo tržní analýzu trhu Brno město a Brno venkov, tak když se podíváte dneska na S-Reality, tak je tam někde kolem 50 domů, které jsou nad 10 milionů korun. A to samozřejmě je už samo o sobě málo. Takže 7 z toho je vašich teďka. A 7 z toho je našich, jo. Takže dejme tomu prostě přes 10% toho trhu, ale nechci úplně tady operovat nějakou statistikou, jo, v rámci takového vzorku. Nicméně, když se na to podívám dneska, tak většina těch projektů nefunguje tak, že by tam byly hotové zahrady, že by tam byly hotové elektrické žaluzie. Žádný manuál, jo. Že by tam byla krbová vložka, že tam bylo podlahové topení, dobře může být. Jo. Celkem luxusně vybavená kuchyně u toho taky. Ta kuchyně, když se na ní tady podíváme, tak ta určitě by se pod 500 tisíc zařídit dneska nedala, včetně těch Siemens spotřebičů, které obsahuje. Takže to jsou všechno takové skutečnosti. My jsme si řekli, my nebudeme prodávat toho pětkového bavoráka v tom čtyřválci, tu 520, když to řeknu takovým tím chlapským jako tím, jo. Prostě, že do bavoráku nepatří čtyřválec, ale šestiválec, a on ten šestiválec nebude stát 1,2 v základu, a on bude stát 1,6. A když to budeme chtít mít větraný sedačky a panoramatickou střechu a já nevím, laserový světla, a to vlastně stejný s tím domem, tak se potom dostaneme samozřejmě někam na nějakou jako hladinu už třeba 2,5 milionu. To stejné u těch domů. Takže ano, na trhu najdete nemovitosti za 10-11 milionů, ale nejsou dokončené. A to je jako naprosto jako zásadní zpráva. A my jsme s tím trošku bojovali. Já jsem bojoval hlavně s chlapama, jako s kolegama. Seděl tu přede mnou Jakub Březina, tvůrce projektu a architekt hlavní. A na druhé straně potom Tomáš jako obchodník,
Mě taky nebyli úplně nadšený z toho, když jsem vymyslel, že ty domy budeme prodávat jako v hrubých stavbách, protože já jsem měl za úkol přivést ty kontakty. A ten obchod je má zpracovat a ten lead zpracovat a dostat ho do fáze rezervace nebo podpisu budoucí kupní smlouvy. V tomhletom případě jsme tu strategii museli změnit, protože Tomáš mě chvíli neměl rád za množství těch poptávek, jo, který chodili. Ale daný to bylo tím, že jsme se dostali pod těch 10 milionů korun. Ty lidi přišli, my jsme ty lidi pozbírali, předali jsme je na obchodní, obchodní je začalo zpracovávat. No a ty lidi samozřejmě začali dokalkulovávat tu cenu toho domu do toho samotného konce. A přišli k tomu, že stejně několik milionů do toho budou muset dát. A když ne milionů, těch vyšších, to znamená třeba 3, 3,5 na to dokončení, tak potom dělali zásadní kompromisy. Takže už to byly prostě podlahy za 300. Nechcete v baráku za 10 milionů podlahy za 300. Nechcete. Se dívali prostě taková ta klasická česká povaha, kde můžu ušetřit. Jo, ale ono to vlastně nejde, protože to je na bydlení, to není investiční věc. Vlastně do bohatství bychom ani neměli vůbec počítat naše vlastní nemovitosti. Kdybychom počítat to, kde nebydlíme, to, co pronajímáme, že jo, ty máš sám o tomhle tom často ano. Natáčíš videa. Ano. Takže, to je úplně souhlasím. Takže v rámci tady toho si myslím, že na dětech, manželce, auto a barák už šetřit nemá. Možná na milence taky, když tam nějaká je, ale a na hodinkách, to si myslím, že by měly být nějaké věci, kde bychom jako neměli úplně tolik jako šetřit. A kde žijeme a fungujeme, měli bychom se tam cítit dobře, aby jsme se tam cítili dobře, tak samozřejmě optimálně bychom měli prostě mít někde materiály přírodní, neměli bychom úplně dělat nějaké zásadní ústupky. Například tady se ještě na zemi tady je PVCčko. Je to z jednoho prostého důvodu, protože když na to PVCčko malému dítěti nebo komukoliv jinému cokoliv upadne, tak ta akustická, ten akustický moment je výrazně jiný, než když to spadne na to dřevo. Takže třeba tady jsme zvolili to PVCčko. S tímhle úplně souhlasím a možná si to hodně našich diváků neuvědomuje právě, protože třeba má doma koberce, ale já jsem se s tím, mě tohle zarazilo, když jsem na baráku u někoho z rodiny a tam něco spadne na zem, mám malé dítě, tam pořád něco padá, je to opravdu velký kravál. Jo, ale když to u nás doma a to jsme prostě s manželkou náhodou vybrali něco takového, jsme si to ani neuvědomovali, že vlastně to bude, to ticho bude strašně důležité. Cokoliv spadne, tak to není kravál, který člověku urve uši, ale je to opravdu odtlumené. Jo? Ne jak tady ten stůl, kde prostě... Ty akustické vlastnosti, a tady je to myslím krásně jako slyšet, my jsme se museli spolu nastavit pár takových různých jako akustických pohlčovačů, ano. Které vlastně trošičku tlumí tu ozvěnu v tom... V tom domě tady. Takže to byla ta část toho, my jsme v podstatě procházeli celou tou marketingovou strategii, jednou jsme ji změnili, teda to se ukázalo jako vhodné a já nemám strach vůbec o to, že ten projekt kvalitně v těch tržních cenách zlikvidujeme. Ta zástavní hodnota tady je, existuje tady nějaké financování projektové z banky. To je samozřejmě taková analogie vždycky s těma bankama. Například platíte i úroky z toho, co nemáte vyčerpáno, protože ty prostředky jsou alokované, což je trošku jako ekonomicky samozřejmě jako nepochopitelný. Mm-hmm. Z pohledu toho, kdo to platí, z pohledu toho, kdo ty peníze poskytuje, chápu, alokuje je, rozumím tomu, musí být rezervovaný ty zdroje. Mm-hmm. Setkali jsme se se spoustou takových zajímavých jako věcí, typu tady, jak E.ON tady připojuje různě jako novou elektriku a tak, tak jsou to takové jako srandy. A ještě je zajímavé, že vlastně částečně tady se to odehrává v Sokolnicích nějak a se stavebním úřadem probíhala komunikace nějak. A ona úplně jinak třeba probíhá v klášteru Hradiště nad Jizerou u Mnichova Hradiště, kde dneska řešíme změnu územního plánu. Ty argumentace jsou velmi odlišné, těch zastupitelstv, i toho stavebního úřadu místně příslušného a tak. Kde tak... to bylo, kde ta komunikace s úřady byla, řekněme, jednodušší? Tady nebo někde jinde?
No tak kde byla méně složitá? Byla tady. Tady byla tady méně složitá, jo. Aha. Ale není optimálně nastavený ten proces na těch jako toho stavebního řízení v podstatě nikde. Jak dlouho se třeba tady čekalo na nějaké stavební povolení? Dneska už to můžu říct, my jsme tu pokutu zaplatili, my jsme začali stavět bez stavebního povolení. Jo? Dobře. Jo? Pokuta byla vyměřena, na druhou stranu existovala tam nějaká lidská dohoda, která vlastně počítala s tím, že nebyly dodržené lhůty ze strany obce. Jo? Samozřejmě prostě můžete asi zkusit jako žalovat někoho a tak dále, ale to vlastně nemá jako cenu. Jo? Jako respektujete to, prostě, že tam je nějaká kapacita lidská, která prostě to, důležité je projekt dotáhnout do konce, aby byl zákazník spokojený a dobře se tady bydlelo, to je nejdůležitější. Ale neexistuje žádný optimální jako stav, jo? To znamená, neexistuje to tak, že si to dáte do tabulky, pod sebe ten farplán a ten harmonogram pojedete přesně. Je to prostě na té straně té realizace, a to já obdivuju Jakuba, že je schopen tu bandu těch kluků prostě zorganizovat, ale je z toho častokrát velmi šedivej. Ano, ano. A ale ten výsledek fakt stojí za to. Já jsem jako nadšený z toho, že jsme vyrobili kus krásný práce společně, že ten tým fungoval velmi dobře, konzistentně, že to samozřejmě mělo svoje slabší jako momenty, kdy jsme se asi hádali a trošku jsme po sobě šli, jako prostě v každém biznise. Jasně. Ale dneska každý můžu má svoji hlavu a chce prosadit to svoje, vidí to jinak. Já dodávám tady lídy, že jo, to je moje přece kousek, tady Tomáš je zpracovává, jo, Jakub má tu realizaci. Ano. A teď každý vlastně tam měl tu svoji úlohu. Nakonec já jsem naprosto jako spokojený s tím výsledkem, protože ta zahrada tady od partera naprojektovaná za náma, ty krásný velkoformátový okna. A vzadu vidím nějakou věž, nějaká středověká stavba, takže... Jo, to máme s výhledem na zámek tady, ano. Zámecká zahrada za náma. Ano. Sokolnice jsou 10 minut od Olympie, to je za mě lokalizačně velmi, velmi jako v pořádku. Asi to nemůžeme srovnávat s Moravanama u Brna, to asi nemůžeme, to by nebylo fér. Ale můžeme to srovnávat s Kobylnicema, s Telnicema, můžeme to srovnávat se Židlochovicema, s Pohořelicema. Můžeme to srovnávat s těmito lokalitami a tam si myslím, že jako jsme bez konkurence, ale opravdu naprosto jako otevřeně, když se na to kdokoliv podívá, já sleduju ty nemovitosti na realitách asi jako všichni, tak tam se to dá krásně vidět. Když se podíváte na různé jiné projekty, jsem přesvědčený o tom, že tady jsme nad tím fakt jako přemýšleli a že i když prostě, a když bylo rozhodnutí na stole, zdali jít doleva, to znamená jít cestou menšího zisku, ale vyšší kvality té stavby, anebo doprava, naopak jít jako cestou vyššího zisku a nižší kvalitou té stavby, tak my jsme šli vždycky tou cestou, že jsme jako upustili a udělali více pro tu kvalitu té stavby. Šli jsme určitě tohletou cestou, takže dneska ty domy stojí, už si sedli, já se na to podívat, samozřejmě ten dům pracuje trošku, ale já jako upřímně jako velmi vážně jako zvažuju, že tady... Jako, že tady zakotvíš nakonec. Že tady zakotvím, jo. Jo. Stěhujete že tady, se tady, jo. Že tady zakotvím. Takže všech 7 domů kupujete. No, tak takže jeden vlastně, by asi stačil, ale... Takže vlastně takhle. Vůbec nic není na prodej. Tady nic není na prodej, všechno je prodané, je to rozebrané. My se tady jenom bavíme o tom, jak to vlastně doběhlo až do toho stádia, kde je to vlastně všechno pryč. My jsme s Adamem prostě jenom potřebovali natočit, že Adam mi říká, Marťa se potřeba natáčet aspoň jedno video za půl roku, tak já teda říkám, OK, jedno za rok. Ne, je to tak. Na druhou stranu, když se na to ještě podíváte potom z ekonomického jako hlediska nebo z hlediska způsobu financování, nám tady vychází odhady na ty baráky. To znamená, prostě to je první předpoklad toho, že pokud nám vychází bankovní odhad, tak nám vychází na to hypotéka. Jo? Lze tady čerpat standardní prostě financování bankovní s 20% zásahem vlastních zdrojů. 80% LTV. 80% LTV. Jo? Lze to řešit i výrazně jako nižší splátkou, kdy to LTVčko je 70%. To znamená, ten počet těch vlastních zdrojů je 70%. 30%, 70% je tam úvěru. A natáhnout tu splatnost až na 40 let. A tam potom, teda v tomto případě, se dá ta hypotéka platit někde kolem 28 tisíc. A to samozřejmě záleží na té konkrétní bonitě. Ale dostaneme se po 30 splátky. A to mi na takovém domě nepřijde vůbec špatný. Nám tady
kolujou klienti, kteří mají už zaplacené nemovitosti. Ta nemovitost jejich třeba v Brně vůbec nemusí se prodávat. Jo? Já nejsem zastánce jako zbavování se třeba nemovitého majetku. Naopak já jsem zastánce to, ať si to ty lidi nechávají. Ono to má takovou dvojí výtěžnost za mě. První výtěžnost je ta, že to pronajmete vždycky. Jo? Takže já dostávám z toho bytu z Brna za těch 5 milionů těch 15-16 tisíc. Třeba dneska bohužel, protože prostě ta situace jaká je. Ten nájem je prostě nižší, než by normálně byl. Jo, máme bohužel ve fondu realitním v jedné skupině nemovitosti a to ani to v Praze se vůbec nebavím a v Brně je ta situace velmi podobná. No a ta druhá část, která tam je důležitá, je to zástavní hodnota ten byt. Nebo dům. A nebo dům, to je jedno, co jakoby, znáte, pokud tam ta hypotéka už není. Pokud tam to, ty vlastní zdroje, ta ekvita v té nemovitosti je dostatečně vysoká na to, že to ta banka nějak uzná a bude to brát jako tam, nějakou plnohodnotnou zástavu. Parádní na tom je to, že samozřejmě tady existuje to projektové financování, to developerské z České spořitelny. Na druhé straně tam jsou vyjednané jako velmi hezké podmínky pro ty koncové klienty. V tomhle tom vlastně tenhle ten tým nás třech, Jakuba, mě a Tomáše Dovka, dotváří ještě finančně poradenská skupina Edofinance. Ano. A my máme dva úvěráře výborné k dispozici pro tento projekt. Ti nám pomáhají. Jo, a v podstatě se dneska to dá řešit u kohokoliv. Jasně. Takže to znamená, když má někdo o to zájem, teda jakože tady už není co prodávat, tak by bylo možné vlastně zajistit si i vlastní financování, nemusí jít třeba přes vás. Může, samozřejmě, lze to, my na tom netrváme. Jo? My tady nejsme jako ve Skansce nebo v Central Group, aby jsme říkali, že to financování musí nutně přes nás. Ano. Ten biznis máme nastavený takhle. Možná ještě jedna důležitá věc na webu a obecně v marketingu komunikujeme dva domy na prodej. Ano. Komunikujeme na schvál ty dva domy, protože my nebudeme prodávat rozestavěné, ty domy rozestavěné. Nebudeme je prodávat rozestavěné, protože jak ty domy se dotahují, tak třeba ty Bčka, které si viděl dneska vzadu, tak ty se dostavují a jak se dostavují, tak den ode dne rostou nebo se dodělávají vevnitř a my bychom nedělali nic jiného, než kalkulovali. Ten aktuální vlastně tu hodnotu té nemovitosti, jo, s ohledem na tu prostavěnost. Aha, jo. Takže prostě čekáte na to, až to bude celé hotové, sakon prásk a potom je. Dneska máme dva domy, že jo, vidíme tady ten jeden, ten je živej, stojí, ten se dá v podstatě obývat téměř i hned. Je tam ještě ten druhý koncept toho domu, ten má velkou galerii nahoře, to je dům typu B, tak ten má i víc metrů čtverečních. A všechno se to pohybuje někde od 13 do 14 milionů korun. Důvod je jednoduchý, ty domy stojí pořád stejně, ty pozemky mají jinou výměru. Ano. My samozřejmě kalkulujeme taky jako s nějakou cenou za metr toho pozemku. Takže to byl ten vývoj tady konkrétně na Sokolnicích, mezi tím se nám podařilo rozjet hezký projekt v Karlových Varech. To jsou byty Sedlecka. Pracujeme na jednom tajném projektu, pořád nemůžu o něm pořád mluvit, už asi ve třetím videu, pořád to územní rozhodnutí nemáme. On už je tak tajný, že už to podle mě ví všichni a jenom prostě to nechci. To prostě není tajný. Tady sdělit, ale okay. Tak to je nějakých 60 bytů. Pracujeme na nějakých dalších 60 bytech, všechno je to ve středních Čechách. Takže v rámci tady toho je to. Dobře, takže zase za rok, když si spolu sedneme, tak Možná bychom mohli sedět někde ve středních Čechách už. Dobrá, takže těch projektů bude dotažených zase o něco více, než máme dneska nebo máte teďka. Běží to dobře, já jsem spokojený. Takže to je tady ta věc, zároveň sleduju tebe, moc se mi líbí ta práce, za tu dobu mám rád, když někdo něco dělá kontinuálně, líbí se mi tvoje videa, líbí se mi díky. Videa Juraje Sutorise, jo, jste jako inspirativní, jo, myslím, že jste takový realitní influenceri. Vidíš to, s Jurajem jsme se zrovna teďka nahráli jedno video. Já jsem vás viděl, takže to je super tohleto, to jako velmi chválím, je skvělý prostě přenášet informace z toho realitního trhu, ty odborní informace, překládat je do toho lidského jazyka a vysvětlovat těm lidem tyhle ty konsekvence a souvislosti, protože není vlastně důvod se třeba zbavovat toho majetku, když je to zástavní hodnota a dá se pronajmout, jo?
Prostě ta hodnota těch nemovitostí stoupá, stoupat v dobrých lokalitách bude a my jsme, Brno, město, Brno, venkov, Praha, střední Čechy, jsou naprosto 100% dneska jako lokality. Určitě, určitě. Dobře, Martine, každopádně díky, že jsme se tady takhle sešli a budu rád, když se sejdeme zase za nějakou dobu, zase nějaký dům bude dostavěný, protože tady ten výhled je moc pěkný a ty domy opravdu mají duši a jsou pěkně postavené. Tak díky, Adame. Díky. Super. Díky za rozhovor. Mějte se všichni. Děkujeme za poslech podcastu až úplně do samotného závěru. Ahoj.